Tam se zda má k němu někdo nějaké dotazy nebo připomínky. Hlásí se pan magistr Kubín, prosím. Děkuji za slovo, pane primátore. Chci vás všechny pozdravit, kolegy, kolegyně, hosty na obou galeriích. Předně bych chtěl říct, že ty slova, které teďka pronesu, jsem si připravoval sám, nepotřebuju nižší přípravu a je to z důvodu toho, že nejsem úplně 100% řečník a jednak z důvodu, abych na něco nezapomněl. Tak je to návrh dalšího bodu programu. Dovolte mi, abych požádal o zařazení nového bodu do dnešního programu s názvem Revokace usnesení bodu číslo 29 z minulého zastupitelstva konaného 10.11.2021. A to technická a ekonomická analýza zajištění provozování vodárenské infrastruktury v majetku statutárního města Ostrava po ukončení koncesní smlouvy. Ano, přesně takhle byl nazván bod, který měl rozhodnout o vodárenství v Ostravě na další 10 let. O revokaci usnesení k tomuto bodu žádám pro opodstatněné podezření, že jak rada města, tak poté i zastupitelstvo rozhodovali bez plné znalosti věci a pod vlivem nepřesných či zavádějících informací. Vyberu aspoň ty nezásadnější. Pracovaná a zde na zastupitelstvu bohužel neodprezentovaná analýza neobsahuje zásadní informace o desetileté predikci jak nákladu, tak výnosu pro jednotlivé varianty pokračování bodu vodárenství v Ostravě. Ta sama analýza neobsahuje reálně oceněnou firmu OVAK a z toho důvodu požadujeme vypracování znaleckého posudku, jako byl třeba vypracován v Prostějově. Dále zpráva neobsahuje ani odhad, o jakou částku přichází OVAK, respektive město Ostrava, na dotacích z Evropské unie, jen z důvodu, že není majoritním vlastníkem servisní organizace a vlastní v uvozovkách pouze infrastrukturu. Za další, analýza neobsahuje informaci Ministerstva zemědělství a Evropské komise o tom, zdali bude Ostrava oprávněným žadatelem o dotace z Evropské unie v případě uzavření nové smlouvy s Veolí. Zopakuji argument z minula, že Komisi životního prostředí jakožto poradnímu orgánu Rady města byl materiál dodal tak, aby Komise jakožto poradní orgán jednala až po hlasování Rady o této věci. A i tak se neusnesla ani na doporučení, ani na nedoporučení. Toto je přece popření funkce poradního orgánu a nebyl důvod k takovému spěchu, protože koncesní smlouva bude ještě nějakých pár měsíců či let v platnosti. Za další, hlasovali jsme o smlouvě, kterou nikdo z nás neměl možnost prostudovat, tudíž požadujeme, aby nám před novým projednáváním byla tato zpřístupněna. A ještě pár takových perliček nebo poznámek. Paní náměstkyně Hofmanová veřejně při projednávání na mikrofon přislíbila, že je ochotna věnovat několik hodin pro diskutování a hlasování Pirátů v konfrontaci s programem Pirátů, který tu minule kolega Tomáš Raždík četl. Svůj veřejný slib uchopila takto. Cituji. Dovolím si vás opravit, nabídla jsem vám osobní setkání při projednávání strategie vzdělávání a podpoře univerzit. Zde jsem připravená vám věci vysvětlit a probrat. V oblasti celostátních programů Pirátů se prosím obraťte na naše garanty, které u programu najdete, kteří odborně daleko lépe s vámi tematiku proberou. Jak jsem uvedl, slib k vodárenství, což dokazuje zápis, a za druhé paní náměstkyně na radě hlasují radní, nehlasují garanti. Odpověď, která byla pod tíhou zápisu, to znamená, kdy už ani paní náměstkyně musela uznat, že nám slíbila, nebo Tomášovi Raždíkovi slíbila debatu vodárenství, odpověď je takto. Protože, cituji, není odbornice na vodárenství a chtěla probrat lingvistické trable rozdílu mezi hlasováním Pirátů a pirátským programem. A i takto, i přes tato tvrzení, že není odbornice na vodárenství, rada schválila dalších 10 let pod Veolí za pouhých 48 sekund. Toto hlasování v nás vzbuzuje podezření, že i další radní
jednali buď nekompetentně, nebo bez plné znalosti věcí. Dále, při debatě pan primátor uvedl zastupitele v omyl informacemi, že ovak v rukou města by byl prodělečný, což nelze predikovat. Že plzeňské vodovody a kanalizace po privatizaci, po navratu pod město ekonomicky klesají, což není pravda. A že situace v Brně je obdobná jako v Ostravě, což také není pravda, protože v Brně drží majoritu město. Pan primátor rovněž uvedl, že parametry dotačních titulů z Evropské unie, tady říkám, nebo připomínám, že to jsou potenciálně stovky milionů korun, budou známy až v nadcházejícím roce. Proto v revokaci požaduji, abychom veřejně jednali až po vyhlášení dotačních parametrů následující rok. Jen tak budeme moci rozhodovat s péčí řádného hospodáře. Tímto opakuji, žádám o zařazení bodu technická ekonomická analýza zajištění provozování vodárenské infrastruktury v majetku statutárního města Ostravy po ukončení koncesní smlouvy s návrhem usnesení o uspořádání mimořádného zastupitelstva věnovanému pouze tomuto bodu s možností účasti odborné i laické veřejnosti. A to bezprostředně po vyhlášení parametrů žádosti evropských dotací následující rok. Rovněž žádám o doplnění analýz a chybějících informací, které jsem zmínil. Žádám o zařazení tohoto bodu na začátek schůze a děkuji za podporu všechny kolegy. Tak především velmi důrazně vás žádám, abyste dodržoval ta zdravotnická opatření. Hovořil jste s otevřenou pusou, bez teda ochrany nosu, jo, to za prvé. Za druhé, nejsem si, jestli jsem vás úplně pochopil, protože jste na úvod žádal o revokaci usnesení z minulého programu nebo z minulého zasedání a poté na závěr, jestli jsem vás dobře pochopil, jste žádal o zařazení nějakého bodu, který jsem teda už nepostřehl, jaký to byl. Takže co přesně, prosím, pane magistře, navrhujete? Nejsem právník, ale dobře, žádám revokaci usnesení bodu číslo 29 z minulého zastupitelstva. Dobře, takže já samozřejmě tuto možnost dám a já nebudu nějak reagovat na to, co jste tady v těch úplných minutách říkal, protože bychom se dostali zpátky k té dvouhodinové debatě z minulého zasedání zastupitelstva. Já pouze bych chtěl tady kolegy v sále uklidnit, že co věta, tak nepravda ze strany pana Kubína, ale je to věc, kterou jsme tady dvě hodiny minule řešili a já nemám potřebu jí znova otevírat. Takže určitě budeme hlasovat o návrhu pana magistra pan magistr Kubín. Ještě jednou dobrý den a děkuji slovo, pane primátore. Já jen musím zareagovat a požádal bych vás o písemnou odpověď, respektive písemný výpis lží, kterých jsem se dopustil, protože já si nejsem schopen uvědomit ani jednu lež. Říkáte, že to slovo to lež, je velice lehké někoho nařknout, tak jako jste nařkl minulé pana Novotného, že nebyl schopen či ochoten přijet do Senátu. Já jsem samozřejmě panu Novotnému zavolal, nebo spojil jsem se s ním, proč nebyl v tom Senátu a ta situace je trošku složitější, protože z původně veřejného jednání Senát postupně udělal jednání de facto neveřejné a proto ta účast byla téměř nemožná. Tak to jen pro pořádek. Děkuju. No, pokračujete v nastoleném duchu, pan Novotný byl zván do Senátu, nedorazil tam o své vlastní vůli, to vám asi zapomněl říci, a já jsem nepoužil, pane magistře, slovo lež, já jsem použil slovo nepravda, a já vám ničem odepisovat nebudu, promiňte, nemám čas s váma dopisovat, jestli chcete, tak vám tady ty věci vyjasním v rámci diskuze, v rámci různého, jenom namátkově nemáte pravdu v tom, když mě obvinujete nebo tvrdíte, já jsem řekl nepravdu v tom slova smyslu, že v Brně je situace stejná jako v Ostravě. My jsme se o tom bavili v kontextu toho, že v Brně je stejný model jako v Ostravě.
Jediný rozdíl je, že město Brno vlastní o 9% akcí více než Ostrava, ale to nemá žádný vliv na čerpání nebo nečerpání dotací na kanalizace. I situace v Ostravě by i při vlastnictví 41% teoreticky je možno dotace na kanalizace čerpat. V tom problém není. Problém je v tom, jak je ta koncesní smlouva postavena. Jo. Ale já to bych mohl brát větu za větu, já na to opravdu reagovat nebudu, ani vám nebudu na to odpovídat. Ty odpovědi byste našel, kdybyste si přečetl pozorně zápis z minulého zasedání zastupitelstva města. Budeme nyní hlasovat o druhém návrhu, jehož autorem je tady pan magistr Kubín, a sice aby do programu dnešního zasedání byl zařazen bod s názvem revokace usnesení k materiálu číslo 29 z 27. zasedání zastupitelstva města ze dne 10.11.2021. Prosím o hlasování k tomuto bodu. Děkuji, tento bod nebo tento návrh nebyl. Dobrý den, prosím, máte slovo. Vítejte v Českém senátu. Dobrý den. Já začnu asi tím základním, že poděkuju za to, že vůbec tady ohledně vody jsme. Protože od roku 1993 je to poprvé, kdy někdo ze zákonodárců se problematikou vodou zabývá nejenom z pohledu sucha, ale taky z pohledu systému správy a nastavení prodeje vody v České republice. Veškeré investice do vodárenství v České republice v konečném důsledku zaplatí pouze občan. Co se týká přehrady, ty staví a financuje a vlastní stát, vodovody, infrastrukturu z 90% vlastní města, obce nebo stát nebo městské vodárny. V podstatě řeknu stát, i když to přímo není správně, ale rozumíme si. Toto zaplatí 10 milionů občanů a myslím si, že základní pravidlo, že s tím budete souhlasit, že ten, kdo platí, tak v toho by ten systém měl být nastaven, by měl platit i v českém vodárenství. Po roce 1993 se však v České republice začaly dít věci, které jsou často v rozporu se zákony a jsou nastaveny tak, že jsou pro občany nevýhodné. To jsme vám doložili již v tom prvním díle, včetně rozsudku. V roce 2003, poté, co jsme upozornili ministerstvo zemědělství, pan ministr Palas zakázal hlasovat pro smlouvy s koncerny, pokud nebude doloženo, že to je pro obce a stát výhodné. Tento zákaz nikdo nerespektoval. A pozor, lidé z ministerstva zemědělství v některých případech hlasovali v rozporu pověření Fondu národního majetku. Udělal jsem to, že jsem se zeptal ministerstva zemědělství, na základě čeho hlasovali pro ty smlouvy. Paní ředitelka, vrchní ředitelka sekce ministerstva zemědělství, na otázku, jaké rozbory dělali výhodnosti těch provozních smluv, odpověděla. Ministerstvo zemědělství si před rozhodnutím Fondu národního majetku hlasovat pro provozní modely ve společnostech. Středomoravská vodárenská Olomouc, Vaxlín, vodárny Kladnoměník, VAK Hradec Králové, samo nespracovalo ani nezadalo zpracovat studie či materiál, který by prokazoval výhodnost nebo nevýhodnost provozních modelů. Prosím vás, na základě čeho ti lidi hlasovali o strategické surovině, o tom, jak to bude dalších 30 let fungovat. Do dané publikace jsme vám přidali i názor státního zástupce na dané smlouvy. Konkrétní příklad Prostějov. Uskutečnění prodeje měl na ekonomiku a provoz společnosti negativní dopady a v podstatě znamenal ekonomickou likvidaci společnosti. Z ekonomického hlediska tak byl prodej výdělečné části podniku VAK Prostějov vcela pro společnost nevýhodný. Když se podíváte po Moravě, po Čechách, tak zjistíte, že ten systém byl v podstatě naklonován na spoustu dalších regionů. Důsledky v číslech.
Hovořím o škodách velkého rozsahu v řádu 60 až 70 miliard od roku 1993. O dalších 10 až 15 miliard přijdeme v dalších 10 letech, bude-li pokračovat systém dobývání renty, který tady byl zaveden. Již dnes neseme důsledky. V drahé ceně vody, a pozor, i v zneužívání peněz daňových poplatníků a skryté veřejně podpoře koncernu. Nevím, kolik z vás do detailu četlo ten publikaci, ale my jsme na to tam i ukázali a upozornili. Stát dneska dotuje vodárny, které odmítla Evropská unie dotovat, protože by došlo k zneužití peněz daňových poplatníků.